Myslím si, že ten tým vypadá dobře a doufám, že budeme moct pracovat dobře a dostat se do vyšších pater. A samozřejmě uvidíme, jak nám se vydaří příprava, jak se to všechno sedne, aby jsme se dostali do systému, aby jsme navázali nějakou tu chemii a ty věci, prostě aby jsme mohli se domluvat na určitých věcech, prostě aby jsme si vyhověli všude, jak na ledě, tak mimo led a doufám, že to bude dobrý a že ten návrat je nejenom můj, ale i kluku bude vydařený a že zase vrátíme Plzeň tam, kam patří a tím chceme všichni, aby byla. Jsem za to určitě rád, protože domácí klub, který se vrátí, tak tomu na tom klubu tomu záleží. I v té kabině je to znát, ty lidi jsou tady doma, takže cítí větší tlak. Záleží jim na tom, takže určitě chtějí podávat ty nejlepší výkony, takže já si myslím, že to je dobře a jsem za to rád. Tak já se těším hrozně, ale zároveň už jsem to říkal xkrát, mám k tomu obrovský respekt a pokoru, protože není vůbec jednoduchý se vracet domů a jsem rád, že se vrátili i ostatní kluci, protože, abych řekl pravdu, pro mě je to důležité, aby to jádro bylo, neříkám úplně domácí nebo takhle, ale prostě kluci, co mají vztah k tomu klubu a když pak třeba se kolikrát v sezóně nedaří nebo přijde nějaká horší série nebo nějaká část té sezony, tak prostě si myslím, že tohle hraje i roli a mohlo by nám to nebo mělo by nám to pomoct. Já si myslím, že určitě od toho ustupovat nebudeme chtít, protože ten hokej se šoupe pořád dopředu, je to o rychlosti, o rychlých rozhodnutích, takže určitě tím směrem podle mě budeme chtít jít pořád. Za mě hlavně, aby jsme neměli výkyvy. Teďka poslední ty dvě sezony, co jsem se vrátil, tak jsme měli jednu chvíli, že jsme vyhráli 14 zápasů v řadě a pak jsme 14 prohráli. Takže určitě, aby jsme neměli takovýhle výkyvy a prostě prohrát se může se styčenou hlavou, ale aby prostě se hned další zápas najelo prostě pro body a nebyla tam nějaká veliká černá série. Samozřejmě prohrávat se musí, že jo, každý dělá chyby, ale aby nebyla takováhle velká série. Tak ze začátku jsem si toho naložil jako dost, že jsem chtěl jít samozřejmě příkladem a byla to velká čest. A potom postupem času už jsem se z toho oklepal, tak už to bylo dobrý a letos uvidíme, letos nebojím se toho, takže když ho budu mít znova, tak určitě nebudu mít s tím problém.